Jak to dej, tuše? Krásně. Neví. Mohlo by to být víc lezení, ale zase jde o to okolí spíš než o to lezení. Pohyb v horách. Pohyb v horách. Tak jo. Tak dobrá tady. Konec přenosu. Dusíš své emoce, dusíš je sobě. Tak pak to vede k expo. Takže to je běluha. Tady v jedný z vrcholových dílek Adam splate. Spodní dvě byly takový marný, ale tady to je naprostá plezírovka. Krásný lezení. Podle tady tý vasrriny. Nohy do žlápku jen tak natření, nebo kolem něj krasavec. Takže dítěl tady právě směřuje jako zlatý hřeb na vrchol tady tohle toho dítěle Alpenšpice. Jitka G, zvaná tež B, po feratě. Dejí to jako kdyby se na feratě narodila. Oranžový helmy jsou holky. Běluha a kačka, modrá helma je Luky. A tady tohle to polezme nahoru někam. Takže tady Jitka tady v dílce do plus 4 s takovým traverzíčku, ale moc pěkným. A prejem hodně na to, co mě povědá. Jo, dobrý.